Srdečný pozdrav pán Bůh, pořádné jídlo za rozumnou cenu a kultivovaná hospodská atmosféra. To očekává hosta na severu Rakouska. Ve Waldviertel jsou na jídelním lístku především regionální speciality. Vychutnejte si černé lahůdky jedné z nejstarších oblastí Evropy, kde se pěstuje mák. Waldviertel je se svými 1000 rybníky největší oblastí Rakouska, proslulá chovem kaprů. Známé brambory z Waldviertel chutnají obzvlášť dobře. Ve sprašovité a jílovité půdě se výborně daří znamenitým vínům. Pivo a whisky z Waldviertel mají skvělou pověst. Šampaňské ke snídani? Speciální pokoje pro labužníky v hotelích, penzionech a na statcích nabízí to jisté něco. Odtud je možné podniknout klidné výlety na více než 300 nádherných hradů, zámků či do klášterů. Výbornými pochoutkami jsou také početné kulturní akce s hvězdným obsazením s působivou atmosférou. A tak tedy pro ty, jimž se již zbíhají sliny. Na internetové stránce www.ausflugsplaner-waldviertel.at si můžete pomocí našeho online plánovače pohodlně sestavit bohaté menu výletů. Dobrou chuť!